Servus lidi, mé jméno je Destro, vítám vás u dalšího dílu z měst. Dneska se podíváme na přeměnu prvních bloků. Přeměníme ty, co jsem chtěl. Tady, tady. Máme dvě a dvě jenom. Tohle. Ozubení kola dáme tady vzadu. Tak. A tady to budou ty truhly pro roboty. Tady budou dvě a tady bude jedna. Jo? A je to. No to je udělaný, jo, jasný. Dobrý, good. A teď potřebuji co? Jo, teď jsem se rozhodl, že v dalším díle se podíváme na montovny. Chtěl bych vyměnit tyhle montovny, tady ty montovny jsou rychlejší a budou mít znečištění, vlastně budou znečištění stejně. Nebo míň. Ne, míň vlastně. Jo, že tam dám tři ty. Dobrý, tak se na ně podíváme. Potřebujeme montovnu číslo jedna. Elektrický obvod, ozubený kolo, železný plát. Dobrá. Takže železný obvod a asi to udělám přes roboty. Jo. No, za kameru jsem se vyzkoumal, tak jo, logika tady je. Dobrý. Tak jo. A to dělám tady. Aký ten proud a proudom kam? Proudom sem. Tady jenom tady. Tady. Jo, dáme malý střih. Tak, jsem zpět. A dáme tady. Jo, třeba pasivní mám. Aktivní nemám. Vyrobím dvě. Nebo deset, ale. Jo, a ještě jsem, než teď trochu odbočím. Jsem tady měl ty truhly. Tak jsem je tadyčně uklidil. Ne, omyl. Takhle dáte sem aktivní místo tý ocelový. A máte kluky, kteří to za vás uklidí. Jo? Takže jako... No stres. Jo? Takže pohoda. Tak, takhle jsem uklidil ty dvě. Si to uklidí za mě. A celý. A sem teda můžu nastavit. Co potřebuje na motor? Ozubený kola. Ozubený kola jsou tady, ty tam byly, tady. Dám 20 a ocel. Dám taky 20. Jo, ale potřebuji na výrobu motoru. A tady logistická výroba je hotová. A teď potřebuji montovnu číslo 1. Elektrický obvod, ozubený kolo, železný plát. OK. Takže. Dáme sem ručičku, dám vývod. Besa do pasivní, protože zase nepotřebuji toho mít kilometry. A budu teda obod. Obod dáme. Pade. Ozubený kola. Jo, to jsem přesně chtěl tam dát 400. Jo, ozubený kola. A pokud si vzpomínám, tak tam byla ocel, to je železo. Přenastavíme, tak. Co? Já mám pravdu. 3, 5, 9. OK. To je jedna věc. Dáme sem moduly. No, už to sem lítá. Ale já nebudu mít asi roboty. Či to tahaj to zdaleka, jo? Co se budeme povídat. Ale v logistickém systému máme haldu surovin. A krom baterie koukám. A to je jedno. Dobrý, takže... A tady jaký můžu předělat? Tam asi sedmičky. No. Asi jo, to je jedno. Tak, teď montovnu vedle. Dáme rozestup. Dáme sem. Pasivní. A přijímací. Jo, kdyby někdo nevěděl, přijímací truhla přijímá materiál, takže se nastavíte, co potřebujete.
a pasivního sem dá, ale už ho nepošle dál. Kdyby jsem dal aktivní, tak mi to bude posílat furt do skladu, jo, do těch žlutých truhel, jo, tady. A bude posílat furt, a je jedno, kolik tam toho bude, jestli tam toho bude milion, bude tam toho milion. Bude tam toho dva, bude tam toho dva, prostě je jí to jedno, prostě jakmile to, tady ta montovna dá sem, ta ruka to dá sem, automaticky v té aktivní, tady bude aktivní, jo, tady, automaticky to posílá dál. Já prostě říká aktivní. Pasivní to sebe uloží a nechá to pro logistický systém, ale má to u sebe. Takže jste udělali 50 a skončili. Jo, to už je 15. Jo, takže to opatrně. A teď uděláme montovnu číslo 2. A koukám, to je to samé složení jako tady. Jenom teda s tím rozdílem, že tady ještě patří montovna. Jo, jasně, to jsem přesně chtěl. Tady ta montovna. Tak stačí 8. Určitě, to je kolik? 1 na to, 2, jsou to potřeba. 1. No, tak to je bez problému. Plus teda potřebuju další. To je tady, ne. Jo, pasivní a přijímací. Tak já to prohodím. Tak. A výzkum hotovej. Co budeme zkoumat? Jo, tanka jsem říkal. Plus teda, tady se bude vyrábět montovny číslo 3, modul rychlosti a montovna 2. OK. Takže montovna 2. Tam jsem 10. No jo, ale potřebuji modul rychlosti. Takže. Mám tady. Tady jednu, druhou, jo. Přesně mi to nevíde. Ne. Jo, velikost. Já nevím, jestli mám flašky na to. 190. Jo, tak mám. Tak to je v pohodě. Takže dáme tady to. Ať tam makají líp. Sem a pasivní tady a tady. Jo, nastavíme tady ty modul rychlosti. A ty nastavíme. Obvody. 30 a obvody. 30. A tak. Tak. Přeneseme to i sem. Ručičky. Jo, ale to teda omezíme, jo, nemá co, aby tady vyráběli. To balík. Tady taky to omezíme. Tady to je, tady taky. Jo, ty toho holky nosí sem. A jak na to koukám, tak tady bych bodl ještě jeden roboport. Jeden je tady. A tam nahoře až. Jo, OK. Tak já bodnu sem. Já si říkáte, proč, Lorde? No, oni se chodí nabíjet. A ten jeden, co tady je, nebude to stíhat tady ten. Tady a pak budu chodit až sem, anebo sem. Když ho dám sem, můžu chodit se nabít i tady. Akorát, že prostě daleko je pro ně ten systém, no. No to je jedno. Plus teda. Děláme ještě jednu věc. Tady. Občísko vypadne. Logicky jo, tuším na to. Tak dám tady přijímací. Ruce na každou stranu. Tak tam. A to jsem nechtěl přesně. Logicky dám sem a dám sem. No já jsem tam pasivní. Jsem taky. Tady mýval teda aktivní, ale dám se jenom pasivní. Jsem potřeba uložit nějaký motory, už mám 300, tak. Já vidím důvod, proč bych měl s tím pokračovat. Jo? Tak a já potřebuju co? Rám. Jsou rámy. Kde je rám? Tady. Já jsem. Já uložím, to je dobrý. A jsem se motory. Řekněme 20. Motory stejné, takže to je jedno. Ocel. Ocel, baterka a obvod. Ten počet, co tady dá, nastavuju, je úplně jedno, jaký dáte, jo. To záleží prostě fakt na vás, jak tady chcete mít velkou zásobu. Takže to je pohoda. To záleží fakt jenom na vás. No, tak to bychom měli. Pár kluci už
To bylo dobrý, jak tady zabočil, ne? Upičák. Ale to první jich mám málo těch robotů. A to ne na, tady na to město. Já se něco ještě podívám. Vyrábíte, jo? Jsem takhle světlo. Tady něco vůbec vidět. Vyrábíte? A jo, vyrábíte. Už máte 5 a 5, jo. Pěkný. Dobrá, to se nastavím. Co to je? Tady. 10. Good. Jo, vidíte? A za chvilku se začne vyrábět. Montovna číslo. A vidíte. Montovna číslo 3. A už tady je. No, a tohle je přesně ta montovna, kterou Lord bude chtít mít tady. No, už tady budu chtít mít. A tak. Třikrát, kde to je? Tady. Tady. 300 dám radši. Tady dám. Taky. Pustra ocel. Dám taky 3. Ozubený kolečka. Ty dám. 3. A takhle jeden základ. Jo, a obvody. Tak 400. Jo, teď co takhle tady chvilku počkám. Já jsem teda gentleman, já půjdu blíž. Oh, shit. Tak. Kluci statečně lítaj. A nosí mi zásoby, ale řeknu to takhle, asi pro nějaký skočím, protože to by se tady nalítali. A potřeba by šlapala průmysl. A nastal jsem si 300 ozubených koleček, tady nemám. Jo. Já si nějaký takhle naberu. A půjdu se podívat pro, teda pro, půjdu se podívat do písku, zajdeme si na kafe. Zajdeme si pro ty, pro, jo, písek je teda obehnaný už zdí a vším. Nevím, jestli jsem ukazoval, na to jedno. Ani nevím, to myslím, že ne. Takže mi chybí fakt už jenom kousíček, ne, už je to hotový. Ne, motory jsou tamhle. 86, no, žádná sláva. Stej chybí. Motory. OK. To není problém, to se dotáhneme. Motory seženu. Dobrý, nějaký máme, bude v pohodě. No, vidíte, motory bych chtělo pak dovážet sem. A pásy bych chtěl taky dovážet. A je, škoda, to bude ještě práce. Že tady se můžu vyrábět ty, že jo, ty expresní pásy. Protože ty potřebujou mazivo. Jak máte motory, jak neřeknete. Já vám je tahat nebudu. Se mě zlobte, kluci. Oni tahají po dvou. Je to dobrý, to se hodí a tady to nestíhají, že jo. Tady to prostě je omezený tou rychlostí těch. Omezený tou rychlostí těch. Se nevíš věknu. Montové na výrobu těch čipů. 15 sekund, jo. Je fakt dlouhá doba. Jo, tady to můžu klidně vzít. Tady. Dát sem. Já to jsem nechtěl. A se můžu dát. Teď si můžu vzít obvody. Takhle. Jo, že těch mám dost. A jí koukám odsa tady trochu. Tak, a tady se budu vyrábět rámy. A rámy si tak klidně nastavím. Kde jsou rámy? Rámy tady. Ne, jo, ne. Taky mezi produkt, no do prdele. Rámy se mi vyrábí. S každýma dalšíma rámama, co mi dají, vyrobím další roboty. Mám jich kolik? 10. Tak vyrobím 10. A každý ten robot, co se teď přibude, teď je tu 115. Oni hned budou pracovat. Jo, vidíte, hned. Že se to nestíhá, jo.
Že ty roboty tady lítají, prostě to nestíhají. Ještě nosit mě. Tu stranu nosit. Dolů. No, mají toho fakt hodně. Nechtěl bych tu jejich práci. Tak to by bylo. Aerob Motory jsou tady. Aeromotory sem. Nedám, že nevidím je. Jasně, mám tady. Jo? A tady to vidíte? Už to uklidili. Aha. Motory jsou tady. Good. Hele, 6. Dáme, můžu jít makat. Čekám 130, ale ani jeden neodpočívá. Jediný, kdo odpočívá, tak jsou ty. Co jmenuji, sakra. Ty stavěcí roboti. A to, takže dobrý. Já mám teda montovny někde. Ty, tady. Jo, tím pádem tady dodám sem. Nepotřebuju. Jo, další věc, co bych mohl vyrobit. A mohla by být přístupná. Já ty už. Mohly by být ručičky. Takže tady, tady, tady. No jasně, tady a tady. Takže ručička je tady a ručička je tady. Potřebuju ty rychlý. O ty pomalý mi vůbec nejde. I když je pravda, že teď jste mohli říct, když si tam vyrábí ty pomalý. Vyrábí, ale nevidím důvod. Jo. My si půjčíme tady to nastavení. Jo, po jednom. Dobrý. Nemá co mu tady lámat přes koleno. Nebudem to jenom. Tyhle, to je much, já bych se z toho. Tak, dobrý. Takhle. Se robí sem. Dám teda omezení. Balík, řekněme. A tady dám 4 balíky. Dám teda 2. A mám tady. Tady mám. A tady mám. Nepotřebuju. Jsou mi proplatný. OK. Plus teda potřebuju tady ty. A to je železný plát, překladač a elektrický obvod. OK. Tady to dám sem a vyhodím ozubený kola a nahradím to překladačem. Kde se stačí. Tady to teda zvednu, že těch je potřeba fakt víc. Takhle. Jo, a tady na konci bude pěkný výsledek. Tady se asi nastavím překladače. Mám jich 11. Tak já si sem dám 100. Ne, jo. Dám, jsem rebel. Hele. 1, 2, 3, 4. Jo, to je máte kousek, to se vám to machuje, co? Tak vyrobíme další ručičky, to je další. No, jakoby jo, no, to jsou jako ručičky. Ale je to logický robot. Tak další 20. Už je tu 150 a stále to nestíhají. No, stále furt lítají. No, jak vypadá elektrika? Tak tím v pohodě. Tak, tady to teda otevřu a nacvakám sem body. Oni nestíhají. Nestíhají lítat, jo. Co si budem povídat. Mají toho moc. Jo. To je jedno. To se teda vyrábí. Montovny mám tady. A předěláme. Co předěláme? Tady se vyrábí prach prostě jenom ty. Já dám jednu sem. Hned tomu takhle hodím. Jo, já už chápu, proč nestě. Vynosí i mě, že jo. A zásobou haldu věcí, no. Jo, dalších 10. Plus teda. Sem montovny změním. Tak. A do každý dohodím modul. Říkáte si proč? No tady ty montovny mají znečištění 0,96 a tyhle 0,36. Jo, tak je to znát. Jo, takže vlastně znečištění spadne ještě víc, než mohlo být tady. Jo, ale to si chvilku počkáme, protože přece jenom ty montovny není žádná rychlá výroba, jo. To si budeme povídat. Kolik jich mám? Žádnou. Mám 9 rámů, počkám ještě, si přinesou. Musím přiletí 10. rám. Tak to koukám, tak jenom překladače.
Jo, už přiletěl rám, dobrý. Oni to tahají potom, no, po dvou. Že oni vlastně robí dva a oni utáhnou dva, že? Že by byl jen výzkum. Takže dalších 20. Dobrý. A jsme zapojili montovny. Ručičky. A je to vlastně všechno jenom pro blbý montovny, jo? Plus teda roboty, teda motory a robíky. No a budem to říkat robíky. Jestli jste viděli, čeho to vypadá, tak víte, o čem mluvím. A tady na fasu motory. Motory. Je málo, na fasu jen víc. Ty byly ve skladě, ne, pokud si pamatuju, jo, tady. Takhle. Tady už jich jenom 7, OK. A najdeme autíčko. Tady, a ještě zbývajícím čase zajdu tam, no, čase, už zase nemáme čas, ale to je jedno. Ty toho. A budu se muset za kamerou podívat na různý průmysl. Nebo různý průmysl. Na průmysl obecně. Pojmenovat nahoře to město. A už v minulém díle jsem se ptal, jestli chcete, abych... Jo. V pohodě, to stíhá, to už se vyrábí. OK, good job. Já bych měl možná pak, no, uvidím. Když bych chtěl ty, ty pásy, tak buď je dělat tady, anebo tady si přistavět, jo, tady jsem dal vlastně výrobu těch, co klesá to, neklesá, ty vole. Jako fakt to neklesá tady to. To je to teda plný, ale je to odpojený, jo, tady je to odpojený. Tady je vlastně žádný tlak ani není, dobrá, tak jo. Tady to je taky neplněný, no to je přeplněný, koukám. Plasty je všechno, je koukám. Když se na... Dobrý, tak jo. Když se kdo vyrábí, A já to ukončím. Tak se teda mějte, no. Děkuji za shlednutí a my se uvidíme u dalšího dílu. Tak se mějte a ahoj.